zpěvu této kapely. Pojďme ale na pozvánku na letiště. Ano, pojďme na jiného Playboye. Ano, Petr Hříbal nás vezme na výlet s Českou centrálou cestovního ruchu Czech Tourism. Se vydáme na další zajímavá místa a tušíme, že dneska na letiště. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism. Přeju dobré ráno a zdravím do studia Snídaně s Novou. My jsme v Praze na letišti Václava Havla, přímo na letištní ploše. Vidíte za náma ten šrumec. Máme proto tyto sušivé vestičky kvůli bezpečnosti. Vedle mě paní Vlasta Palová, přeju dobré ráno. Dobrý den. Já jsem se podíval na Kudy z nudy a tam jsem zjistil, že vy tady v Praze na letišti provádíte speciální exkurze. Ano, provádíme návštěvníky jak skupiny, tak individuální zájemce. Máme dokonce několik tras, ze kterých si můžou návštěvníci vybrat. Těch tras je 5, jestli se nepletu? Ano, tras je 5. 5 je určeno pro skupiny, ano. A 3 z toho potom pro individuální zájemce. Tak, pěkně po pořádku. 5 tras, co všechno v rámci těch tras můžeme vidět? Na jedné z tras je možné se podívat do záchranné požární stanice letiště, na jiné trase potom do hangáru, kde se opravují letadla. Je možné také navštívit oba dva terminály, 1-2 uvnitř. Ale na všech trasách to, co je hlavní pro návštěvníky, je plocha letiště a provoz na ploše. Já jsem si to trošku studoval a zjistil jsem, že tady na letišti nepracují jenom lidé. Ano, máme tady taková speciální pracoviště, kde vlastně máme jako zaměstnance různá zvířata. Jsou to třeba psi služební, kteří jsou na ostraze letiště. A potom nejzajímavější jsou asi dravci, kteří jsou na takzvané biologické ochraně letiště a vlastně střeží tady ten prostor kolem drah, aby se nám tady nepohybovalo velké množství ptáků. Povězte mi, na té exkurzi, co všechno můžu zažít? Zažijete vlastně takovou atmosféru zvláštní tady na té ploše. Uvidíte pohyb letadel, jak se letadla připravují na start, co všechno se musí kolem toho udělat, plnění letadel, nakládání zavazadel. Uvidíte i takzvaný pushback, což je vytlačení letadla ze stání. Takový to, že ho přivážou a... Ano, ano. Na přední podvozek se vlastně tahač napojí a ten potom vytlačí letadlo, takže to je pushback. Potom samozřejmě jsme u dráhy, sledujeme starty a přistání, no a potom navštěvujeme různá ta další pracoviště. A ti, kteří na tu prohlídku sem na pražské letiště přijdou, tak se dostanou i sem na letištní plochu? No, dostanou se poblíž té plochy, ale jsou v autobuse, protože lidé tady nemohou chodit pěšky, návštěvníci, ale musí být v autobuse, takže většina těch našich exkurzí, kromě té prohlídky po terminálech, probíhá autobusem. A kdyby jsem chtěl vyrazit přímo sem na pražské letiště, řekněte mi, co všechno musím udělat pro to, aby jsem se sem dostal? První věc je, že se musíte zaregistrovat. Na stránkách www.prg.aero máme rezervační formulář, kde jsou vlastně všechny ty termíny, kdy exkurze se konají a tam se může každý přihlásit, nebo respektive musí. A je to jenom na víkendy, anebo v podstatě i v týdnu? Pro individuální zájemce máme exkurze hlavně o víkendy, ale pro skupiny každý den. A v případě, že by jsem se nevydal na tu klasickou exkurzi, na těch 5 tras, ale na tu specializovanou, tak tam se dostanu kam? Kam se podívám? Ty speciální vlastně jsme otevřeli tento rok a na jedné z nich se můžete podívat třeba do záchranné požární stanice, ale s tím, že hasiči vám tam předvedou také, co dělají. Předvedou vám tam hlavně auta, kterými jsou vybaveni, protože letiště potřebuje speciální auta jiná, než běžně používají hasiči ve městě, a uvidíte tam i nějaké ukázky z té jejich činnosti. Takže uvidíme i takovýto sklouznutí po tyči. Ano, i to můžete přímo vidět. Pak akce, jak naběhnout do auta a třeba i hašení. Ano, i budou tam i ukázky hašení, jak vlastně ta auta fungují. No, je teda pravda, že to není klasická cisterna, ale že to je opravdu auto typu, já bych řekl až Transformers, to je v podstatě robot skoro. Ano, to je vlastně to nejnovější auto, které má takzvaný hrot, kterým se dá prorazit letadlo a může hasit i uvnitř. To asi neukazujete v rámci prohlídky.
Ukazujeme to v rámci prohlídek a tady na té speciální uvidí, jak lidé, jak to funguje. Bylo to vyčerpávající, velmi zajímavý a taky exkluzivní. Děkuju moc. Já vám děkuji za návštěvu a těšíme se na všechny návštěvníky. Tak já to jdu tady ještě trošku umrknout a vracím slovo do studia Snídaně s Novou. Ahoj. Tipy na víkend poskytl portál kudiznudy.cz agentury Czech Tourism.